Vážení přátelé, dnešní slovo naděje vyznívá jako popis vztahu Čechů k Ježíškovi. Jsme v období Vánoc, tak je to často přetřásané téma. Protože to slovo začíná takto. Ačkoliv jste ho neviděli, milujete ho. Češi skutečně milují Ježíška, protože přináší dárky a je legrační sledovat všechny ty debaty o tom, jestli skutečně existuje, když ho nikdo jakoby nevidí nebo neviděl a jestli ho máme prozradit dětem, respektive prozradit, že Ježíšek vlastně neexistuje. Takový už prostě jsme a taková je česká kultura. Ale ta slova jsou vyňata z dopisu apoštola Petra, který dodává ještě něco navíc. A v celém tom textu čteme takto. Ač jste ho neviděli, milujete ho. Ač ho ani nyní nevidíte, přece v něho věříte a jásáte nevýslovnou vznešenou radostí a tak docházíte cíle víry, spasení duší. To zapsal apoštol Petr ve svém prvním dopise v první kapitole 8. a 9. verš. Čili zapsal to člověk, který Ježíše fyzicky viděl, zažil, mohl se ho dotýkat dokonce, jak napíše jeho spolubojovník ve víře, apoštol Jan. Ale Petr také slyšel Ježíšova slova o tom, že požehnání jsou nejen ti, kteří Ježíše fyzicky viděli, ale také ti, kteří ho neviděli a přesto uvěřili. A proto, možná právě proto, povzbuzuje se čtenáře k tomu a vlastně popisuje křesťana jako toho, kdo miluje Ježíše, i když ho neviděl, kdo mu důvěřuje a kdo se z něho také raduje. Je zajímavé, že zmiňuje lásku na prvním místě. Možná právě proto, že když prožíval se poslední chvíle s Ježíšem, tak se ho Ježíš ptá, jestli ho Petr miluje. To znamená, Ježíš ho učil položit důraz právě na otázku vztahu, na lásku k Ježíši Kristu. A tak i nám, jako čtenářům Petrova dopisu, připomíná, že křesťan má být charakterizovaný tím, že ačkoliv Ježíše fyzicky neviděl, tak ho má milovat, má mu důvěřovat a taková láska a důvěra vede k vznešené radosti, nevýslovné, jak ji popisuje Petr. A to nás posilňuje k životu, který směřuje ke krásnému cíli, k naplnění víry a tím je spasení duší. A tak když prožíváme vánoční období, jsme pozváni k tomu, abychom se ptali, jaká je naše láska, jaká je naše víra a jaká je naše radost pramenící z Ježíše Krista. A tak vám chci závěrem přát, aby ten čas adventu a Vánoc nás skutečně posilnil v tom, jak vidíme Ježíše Krista. Můžeme to dělat tím, že budeme otevírat Bibli a číst, jaký Ježíš je, jaký je a k čemu nás vede Boží syn, jak ho máme milovat, jak mu máme důvěřovat a jakou radost z toho můžeme čerpat. Čím lépe ho poznáme, tím větší radost v našem životě bude. A moc bych si přál, abychom to zakoušeli i v těchto dnech a mohli tak dojít cíle naší víry a tím je spasení duší. Mějte požehnaný advent a v Kristu radostné svátky. Thank you.